je přirozené a má sám o sobě rozhodnout. Zase samozřejmě úplně souhlasu přičemný, souhlasu připravovaný, je to běžná zábavní pyrotechnika, dřív znovu bývávala to tak, že to nebylo, neexistovalo to, dělalo se to po domácku, dneska není problém, aby si to fotbalové fanoušci koupili. Tak vidíte, že koně stojí, neprchají, nepanikaří, musí na to být naučený. Samozřejmě může poskočit, může se malý to pohnout, ale nesmí ho upéct, nesmí ho tak daleko, nesmí ho tak.
Thank you.